Co spojuje olympijskou vítězku a ředitele základní školy? Odhodlání vyhrávat. Neustále zkoušíme nové věci. Sílu čerpám od všech lidí, kteří za mnou stojí. Chci dětem ukázat, že poznání je zábava. Je to jednoduchý. Ale nejdůležitější je dělat, co vás baví. A pak si troufnete na cokoliv. Ať vynikáte v čemkoliv, my za vámi stojíme. Protože na vás záleží. NN.